Were you trying to get crazy with this thing? Don't you know I'm loco? Čau. Vybil se mi foťák, kámo. Takže tohle je všechno k tomuhle videu. Takže bez kratce, šel jsem dneska benče, šel jsem jedničku ze 105, potom jsem šel šestky ze 90 a potom jsem šel klasicky nějakou tu bodybuilding session, kozy a ramena a to je vlastně tak nějak všechno, takže jsem to tady řekl jen tak ve zkratce, protože se mi to nechtělo pak dotáčet a nabíjet si znovu foťák dneska. Takže tak. Užvítejte si berku. Takže díky za zhlídnutí a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Čau.